Kapitola 0 až 20a, strana 3. Podíváme se i hned na první cvičení. Prohlížej sloupce a napiš. Podíváme se na praporek 16 a prohlédneme si, jaké kostičky jsou ve sloupci. Máme zde 10. Modrých kostiček a kolik kostiček ještě je přidáno, než dosáhneme vrcholu, který je označen šestnáctkou. Já je spočítám. Jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest. Deset modrých a šest bílých kostiček rovná se šestnáct. Zkuste sami zjistit, z čeho se skládá sloupeček sedmnáct a další. Podíváme se do druhého cvičení. Prohlížej a napiš 16 až 20. Prohlížíme stavby. A kdo by měl problémy s tím, že tady některé schované kostičky v té stavbě nevidí, tak se podívá na nápovědu Matýska, kde je ta stavba rozložená. Takže zkontrolujeme, jestli je zde opravdu 19 modrých kostiček. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Takže dole jich je 10 v té spodní řadě, potom tady 1, 2, 3, 4, takže ještě 4 k tomu, potom ještě tady je jedna samotná a 1, 2, 3, 4 a 4 k tomu. 10 a 4, 14 a 1, 15 a 4, 19. Takže správně, je to tady správně předepsáno. Můžete pokračovat se zelenou stavbou a potom na, na druhém obrázku se šedou, žlutou, žlutou a s červenou. Podíváme se na třetí cvičení. Prohlížej, napiš čárky, čili škrtej a napiš. 16, 17, 18, 19, 20 v kroužku, za kroužku. Takže si prohlédnu to cvičení, ten řádek a budu škrtat ta čísla, která jsou obráceně. Tady jednička a šestka jsou správně napsáno, čili šestnáctku dám do kroužku. Tahle jednička je špatně, ale tato tadleta a tadleta sedmička jsou v pořádku, takže sedmnáctku dám tady do kolečka. Budu pokračovat v černých číslech. No a stejně budu pokračovat na druhém řádku u barevných čísel. Trojka je špatně, sedmička je špatně, ale dvojka s nulou jsou v pořádku. Devítka je špatně a tak to budete pokračovat dál. Podíváme se na čtvrté cvičení. Pokračuj v řadě a napiš Čili budete pokračovat v řadách tak, jak tady jsou za, začaté. Pozor, musíme si dát pozor na to, jestli ta řada jde od nejmenšího do největšího, anebo zase obráceně od největšího čísla po nejmenší. 15, 16 jde to nahoru, takže budu pokračovat 17, 18. 20, 19 jde to dolů, 18, 17, 14, 15 jde to nahoru, takže tady bude 16, ale tady musím mít čísla, která jsou menší, vždy o jednu, aby mě to pěkně šlo v řadě za sebou. 12, 13, 14, 15, 16. Pokračujte dál. No a tím jsme si představili celou stranu 3.